Číny potřebuju pomoc. Víte, kde je Čína, ne? Fajn. Já vím, kde to je. Stanu se novým císařem Číny. Z toho se Kleo už nevzpamatuje a moje jméno zůstane vytesané v mramoru dějin. Zbožňuji, když tohle říkáš, zbožňuji. Říkáš to dobře, moc dobře. Proč musí vždycky přijít požádat o pomoc nás? Ne a ne! Já souhlasím, teď nic nemám. Princezna a já se totiž budeme brát. A víš co, Obelixi? Budeš můj svědek. To snad ne, ona nás práská. Co tady děláte? No nic. Ukážu vám, jak se pereme v Číně. Já jsem zamilovaný. V tomhle dobrodružství je strašně moc zamilovaných. Ahoj, Obelixi. Ahoj, Halabala. Nemáš mě rád? Co? Ano, řekni ano. Miluji ho. Slyšíš mě? Jak miluju? Jak miluju ho? Kde jsou ty egyptianky? Obelixi, jíme strašně moc masa. A co jinýho chceš jíst? Zeleninu. Zele co? Zeleninu? Ano. Slyšíš to, jde fixy zeleninu? Není zač. Proč mluvit, když můžeme létat? Meč! Co je tohle? Posledně se s tím zranila. Dobrý, stačí. Zkus si vzít zpět tu minci, malý skarabe. Ale to je snadný, jste přece slepý. Nepředpokládej, že člověk nevidí, protože je slepý. A tohle jsi viděl? Tak vidíš.